Dobrý den, vítejte u videa s komentářem k písence, která byla v pátek 13. ledna 2023. Jako obvykle zadání i řešení najdete v odkaze. A pojďme na to. Vypočítejte derivaci funkcí. Jsou tady mocněné funkce, tady jsou uspořádány do polynomu, tady je mocněná funkce s vnitřní složkou čili derivace mocněné funkce, že se exponent dá dopředu a změší o jedničku. Když máme součet, tak derivace součtu je součet derivací. Konstantní násobek se jenom opisuje, čili z x na sedmou, po derivaci máme 7 x, x na šestou, z x na třetí máme 3 x, x na druhou. A je to v podstatě hodně podobný příkladům, který se dělali v domácích úlohách a ve cvičení z šesté mocniny po derivování máme 6x pátou mocninu a musí se to vynásobit derivací té vnitřní složky. Derivace x na třetí plus číslo bude 3x na druhou plus 0, čili vlastně nám 3x na druhou. Dál derivace, no, definice derivace, tak to je klasicky limita která nám udává vlastně okamžitou rychlost, jak rychle se mění funkce f. Souvislost v souvislost s monotonií, tak když je derivace kladná, tak funkce roste, když derivace je záporná, tak funkce klesá. V souvislost se spojitostí, samotná existence té derivace stačí k tomu, aby funkce byla spojitá. Pokud nemáme funkční předpis, ale pouze funkční hodnoty, tak můžeme derivaci určit pomocí centrální nebo dopředné nebo zpětné diference, tak chtěli se tady napsat aspoň dvě. Já jsem napsal centrální a dopřednou, přičemž centrální diference je lepší, protože je přesnější. Vzorečky se tady vlastně ani nechtěli, já jsem je z napsal, ale když je tam někdo neměl, tak mu to nebylo přičteno k... Jak, jak, tak mu to nebylo započítáno špatně, stačili teda opravdu ty názvy, jak která je přesnější. Další příklad, Newtonova metoda, která je založená tady na téhle té aproximaci, k čemu je a jak se odvodí ten iterační vzoreček, který tam figuruje. Takže ta Newtonova metoda je k tomu, aby jsme našli nulové body funkce, čili aby jsme dokázali řešit rovnici, kde se funkční hodnota nějaké funkce má rovnat nule, aby jsme našli kořeny té funkce, takže se vyjde z nějakého počátečního odhadu a ten se postupně zpřesňuje. A to zpřesňování právě probíhá tak, že tu funkci nahradíme lineární funkcí, položíme tady toto rovno nule a ten kořen, to x, pro které se to rovná 0, to bude další aproximace. Čili když si za x dosadíme x1 a celý tady tohle to položíme rovno nule, tak potom máme výraz, kterýho když se osamostatní to x1, tak máme vlastně další iteraci a když se tady tohle opakuje dál a dál a dál jo, čili máme tady takovýhle uh, rekurentní vzoreček tak máme ten vzorec pro Newtonovu uh, iterační metodu tak další příklad na integrál neurčitý integrál uh, integrál z rozdílu je rozdíl integrálu integrál z pětky je pětkrát proměná přes kterou integrujeme jo tady mám zapomenutý dx tak to asi na niž tak ještě dopište minus dvojnásobek, to se jenom opíše, integrál z e na 3x je e na 3x lomeno 3. Exponenciální funkce se integrováním nemění, ale protože tam uvnitř je násobek, není tam x, -ko, ale je tam 3x, tak musíme tou trojkou vydělit. Integrační konstanta. Střední hodnota funkce, tak je integrál té funkce na tom intervalu, přes který integrujeme, vydělený délkou toho intervalu. Čili já mám interval od 0 do 2, interval délky 2, to znamená, že dělím dvěma integrál od 0 do 2 z toho x na druhou plus 2x. Integrál z x na druhou je x na třetí lomeno 3, integrál z 2x je x na druhou a když dosadíme dolní horní mes, nejdřív horní mes, potom dolní mes, dolní mezi to, to je 0 ty funkční hodnoty od sebe odečteme, tak máme potom tu výslednou střední hodnotu. A v dalším příkladě se mělo uh, ukázat, jak je možný určit určitý integrál pomocí neurčitého, tak to jsme tady vlastně zrovna udělali, takže uh, použili jsme Newtonovu levnicovou formuli, kde určitý integrál se počítá tak, že do primitivní funkce se dosadí nejdřív horní, potom dolní mes a odečte se to. A to, že velký f je primitivní funkce k tomu malému f, to se dá vyjádřit tak, že derivace toho f je malý f, anebo že f je neurčitý integrál, velké f je neurčitý integrál z toho malého f. Tak a funguje to i naopak. Ten neurčitý integrál se dá vyjádřit pomocí určitého integrálu, takže ten určitý integrál se bere jako funkce horní meze. Čili integrál fx dx se dá počítat jako integrál od jakékoliv dolní meze po x z ft dt. Další příklad byl na matice jak souvisí maticový součin s lineární kombinací vektorů, tak když mám třeba součin a krát b a výsledky matice c, tak z té matice a bereme sloupce jako sloupcové vektory, z té matice b bereme sloupce jako koeficienty, a počítáme ty příslušné lineární kombinace a podle toho, který sloupec matice B vezmeme, tak toliká ty sloupec matice C dostaneme. Nevím, se to asi ukáže na příkladě, když mám tuto matici krát tuto matici a chci třeba spočítat druhý sloupec matice C, tak vezmu druhý sloupec matice B, všechny sloupce matice A, toto 2, 1 je jeden vektor, 5, 6 je druhý vektor, tady je mám, tady a tady, a z toho 3,5 vezmu ty čísla jako koeficienty do té lineární kombinace. Tuto lineární kombinaci potom, když člověk vyčistí, tak bude mít druhý sloupec té matice C. Pokud je matice D. Uh, No, pokud je jedna z těch matic v tom součinu diagonální, tedy když třeba označenou D, tak ty součiny A krát D nebo D krát B se zjednoduší. Vlastně jsme to dělali ve cvičení, promítnu to tady. Hned to první cvičení z násobení matic, matice C byla diagonální. Ukazovali jsme si pečlivě, jak to je, jak, jak to funguje. A vychází to tak, když se zase vrátím zpátky. Vychází to tak, že když ta matice diagonálně je jako druhá, tak těma číslama, co jsou v té diagonále, se násobí sloupce té první matice. Když ta matice D je jako první, tak tady těma to číslama se násobí řádky. To znamená, tady, když mám 10, 100 krát tady tohle z ta matice, tak první řádek se vynásobí desítkou, proto z 2, 3 mám 20, 30, druhý řádek stovkou, proto z 1, 7 mám 100 a 700 a ten výsledek teda bude. Takhle jednoduše souviset s tou původní maticí. A inverzní matice k diagonální matici, tak vezmu převrácené hodnoty, inverzní prvky vlastně k těm jednotlivým prvkům v té hlavní diagonále. Čili když tady mám 10 a 100, tak tady bude desetina a setina u té inverzní matice. To jsme si třeba ukazovali u iterační metody pro řešení soustav lineárních rovnic, to k tomu za chviličku. Vlastní čísla matice, tak klasicky napíšeme si charakteristický polynom. To znamená, že tady u této matice v hlavní diagonále odečteme lambda, spočítáme determinant, určíme, kdy se determinant rovná 0. Nejlépe tak, že ten kvadratický dvojčlen, který je tady, rozložíme na součin každého činitelů, když to jde. No a potom určíme, které vektory se zobrazují. na svůj vlastní násobek, jo, čili které jsou ty vlastní vektory, a to tak, že vezmeme teda soustavu, kde matice soustavy má tady tyhle koeficienty pro to konkrétní lambda, čili když třeba lambda bude minus 1, tak 2 minus minus 1 je 3, a tady k minus minus 1 je 1, čili mám takovouhle soustavu rovnic a tam určitě bude nekonečně mnoho řešení, mně stačí aspoň jedno nenulový, to, že tam je takové mnoho řešení, znamená, že ty e, řádky jsou jeden násobkem druhého. To znamená, že třeba tady ten druhý řádek mám u 1 plus u 2 se rovná 0, tak to stačí, aby se u 1, u 2 lišilo znamínkem. Třeba jedna bude 1 jedna a druhý bude minus 1. No, to, to mě potom dá první vlastní vektor a podobně dostaneme druhý vlastní vektor. Zase ve cvičeních se to dělalo, hmm, myslím si, že celkem. E, co tomu věnovalo dost času, nebo počítali jsme hodně, podobný, hodně podobný příklad, tady vlastní vektory a vlastní čísla matice, čili tady, tady nich to máte velice podobně, velice podobný jenom vlastně s jinýma číslama. Tak pojďme zpátky. 4 velikost populace roste rychlostí uměrnou velikosti té populace a ta populace je redukována lovem. Čili když si velikost té populace označím x, tak derivace je, jak rychle ta populace roste a na ní se projeví teda to, jak je, jaká je tam ta míra toho rozmnožování a negativně se na té rychlosti růstu projeví ten lov. Když to rozmnožování má být uměrné velikosti, tak když velikost populace je x, tak uměrné velikosti znamená nějaká konstanta krát x. A když ten lov probíhá konstantní rychlostí, tak tady k, to, co zpomaluje růst té populace tím lovem, tak to bude konstanta k krát x minus h. Toto je rostoucí funkce, tady to mám schematicky nakreslený, A když tam je rostoucí funkce, rostoucí lineární funkce, tak lineární funkce, která roste, tak tam má jeden nulový bod, to znamená, že tam bude jeden... Z stacionární bod a protože ta funkce roste, tak ten stacionární bod je nestabilní. Tady to mám namalovaný, ale vlastně se dá orientovat pomocí toho růstu a klesání a pomocí té věty, kterou jsme tam vlastně měli a v přednáškách a využívali jsme ve cvičeních. Další příklad. Do nádrže přitéká voda konstantní rychlostí, odtíká rychlostí uměrnou objemu vody v nádrži. Máme se stavit diferenciální rovnici pro objem vody. Takže rychlost, jakou se mění objem vody, je derivace objemu podle času a zadání je, že tam to, co se tam podaví pozitivně, to, co tam přibývá, tak má být konstanta a to, co odtíkat, co se tam projeví negativně, má být uměrný objemu. Ja, čili pozitivně se tady projevuje nějaká konstanta K1, negativně uh, uměrný objemu, to znamená nějaká další konstanta, třeba K2 krát ten objem. Uměrný objemu znamená objem krát konstanta. Tak tady to mám. A tohle je vzhledem k tomu, když se to bude tady ta pravá strana, čili vlastně to je derivace objemu podle času jako funkce objemu, tak tady tohle je to zase lineární funkce, protože tady u, toho, u té proměny je záporný koeficient a klesající. To znamená, zase máme jeden průsečík a hmm, protože ta uh, funkce, ta pravá strana je klesající, tak stabilní tady z, z těch šipeček, tady a tady už jde vidět, teda, co dělá řešení, které vychází s počáteční podmínkou z nuly, ale taky když sem za to x a za to v dosadíme nulu, tak vidíme odpověď na to c, kdy uh, máme určit, jestli řešení dané nulovou počáteční podmínkou roste, klesá, nebo jestli to je stacionární bod, tak tady, když se za x dosadíme, dosadí nula, tak ta derivace je záporná, to znamená, že to x klesá, Tady, když se za ten objem dosadí 0, tak to K1 je kladné a to znamená, že to V roste. Ono, když teda máme, když to vezmeme čistě, čistě, čistě aplikačně, tak tady k, pochopitelně, když máme nulovou populaci, tak to nemůže klesat do záporných hodnot, ale ono taky ten model tam selhává, protože když máte nulovou populaci, když tam ten živočišný druh není, tak ho nemůžeme lovit. Že? Jo? Další příklad, jak souvisí rychlost růstu hrany rychlé s rychlostí růstu objemu krychle, tak tohle je příklad, který jsme třeba v mírné modifikaci dělali pro už na prvním cvičení pro růst obsahu kruhu, když mám vzoreček, který mě svazuje dvě veličiny a jedna z nich se mění nějakou rychlostí, chci vědět, jak, jak rychle se mění druhá, třeba tady v tomto případě, tak derivace objemu podle času je přesně ta rychlost, jak rychle se mění objem a derivace objemu podle času se dá vypočítat jako derivace objemu podle de délky hrany krychle krát derivace délky hrany k rychle podle času. Tohle je ta rychlost, jak rychle se mění hrana té rychle a tady k tuto derivaci jednoduše spočítáme derivace třetí mocniny je třikrát druhá mocnina. No, či tady tohle je ten vztah mezi, nebo ta souvislost mezi rychlostí růstu hrany krychle a rychlostí růstu objemu rychle. Pro velké soustavy lineárních rovnic je Gaussova eliminační metoda nevýhodná, je možné použít k řešení iterační metodu, a hlavní myšlenka, hlavní a nějaké použití. Tak tady vlastně jsou dvě možné odpovědi, jednak Jakobyho, terční metoda, jednak Gaussova sidlová iterační metoda. Já se tady přepnu do přednášek. Tak ta eh, by ho iterační metoda, ta vlastně nějakým si vtipným způsobem eh, využívá to, že inverzní matici k diagonální matici umíme určit snadno, čili tady k té matice soustavy která by mě reprezentovala třeba takovouhle soustavu lineárních rovnic, tak tady k automatici soustavy, tak si z toho vypreparuju tu hlavní diagonálu. Tak si označím třeba jako D a tady ten zbytek, potom se ta matice připíše tady do tohoto tvaru a když si tam má osamostatním to D krát x, x a potom to vynásobím inverzní maticí, tak máme tady vlastně už něco, co nás navede na iterační vzorec tohoto tvaru. No a to je právě ten vzoreček pro Jakobyho metodu. Když se to potom rozepíše v souřadnicích nebo pro ty jednotlivé rovnice, tak je to ještě třeba trošku jednodušší, taky je to tam někdo zmiňoval, anebo když se to potom třeba pro uh, ještě, ještě trošičku vylepší, takže uh, se v těch iteracích uh, dopočítává vždycky ten další vektor uh, postupně. A to teda tak, že všechno, co mám, tak okamžitě použiju, tak uh, z toho vyjde a ta Gaussova. Uh, Sajdlova metoda, to jsme si tady ukazovali raději na nějakým jednoduchým příkladě. Spousta z vás tam tady tenhle ten příklad obsala nebo nějakým způsobem naznačila, jak to funguje, čili perfektní, za to, za to jsme udělovali plný počet bodů. A poslední, uh, poslední příklad, difuzní rovnici v kartelských souřadnicích pro co nejobecnější materiály vlastnosti, čili má to být nehomogenní anizotropní materiál s oblastně materiálovou charakteristikou, čili ty difuzní členy tam uh, musí být ve formě kvaziderivací, nemůžou tam být uh, difuzní koeficienty krát druhý derivace, musí ty difuzní koeficienty být tady uvnitř té vnější derivace, protože to je anizotropní, tak tady tento difuzní koeficient a tento difuzní koeficient se musí lišit a chtěli jsme nepřítomnost zdrojů, čili na té pravé straně, kromě těch difuzních koeficientů, už nic nemám, není tam žádný to, co jsme se značovali většinou sigmou. A mezi stacionární a nestacionárností se máme rozhodnout tak, aby model byl matematicky jednodušší, tak to znamená tady na tu levou stranu, buď mám napsat nulu, nebo mám napsat derivaci stavové veličiny podle času. Tak jednodušší tam je napsat nulu, to odpovídá to tomu stacionárnímu stavu. No, Čili ta stacionární rovnice je jednodušší a máme ji napsanou tady.